Čauky snaky, dneska budeme mít parkour Minecraft. Bude to real life a and... Můj bratr nejde slyšet. Čauky, náuky. A dneska budeme hrát Minecraft parkour. Zapomněl jsem, že to bude i Minecraft parkour. Třeba nějaký hry, kde se objevují hodně i parkoury. A to jsem si sehnal Minecraft a... to jsem si sehnal Minecraft parkour. A já se podívám do textury packu. Global. Nebo já dám i sexer. Ne, že by to bylo jako sexy, to ne, ale dáme si to play. Nějaký polák tu udělal. Polák. Dáme tohle. Jaký byl jako jdeme na pol. Por. Kámoši, tak. Mám bohužel real texture pack, ale... Jo, tak jo. Co máme dělat? A mluv nahlas. OK. Ty nemáš mody? Je to spider. Nic moc. Já už jsem víš tak daleko, že už... Ne, ten pitomý strom. Jo, ale ne, věc mi nezůstaly. Tak a to není MCP Master. Je viděl strom. Ty jsi to odpojil. Tak já se za chvíli připojím, jenom na chvilku bude trvat. Tak jsme tu zase, ale teďka už mám lepší Minecraft. Předtím jsem to měl bez modu, teďka to mám s modama, protože já to musím mít, jinak mám obrovský problémy. Proč mám tenhle roztrůpek? A nevadí. Tak. Ta láva mi tam... Já jsem říkal, já si chvilku odpojím a zase se už pojím bez rozcepeku. Teď jsem tu dal, ale mám problém, nemám skins mají. No skin mají. Já nemám jako vlastní skin, no to je hodně špatný. Já nemám vlastní skin, který by mi pomáhal k parkouru. Já jsem teďka úplně slabý, teď nedělám jistě. Ty poptelále. Pak jsem se spovolně reparace. It's my brother hack. It's the brother hack. It's my... Aha, tak to je v obráceně, tak jdeme lezu na... Ty tak, musím dávat bacha na věcí bacha. Jestli hrajete parkour na Minecraftu, jmenuji se Ghaz Master. Budu hrát Minecraft parkour a... Já jsem to tak málo mohl seskočit. Zabij se. Proč? Jo. Hej. Nevím, jestli mám jít tu, aha, tu nemám. Ne, já jdu v obráceně, sakra. Tu prtínke, hej, já chodím v mělo. No už, jo, sorry. Já jdu zase v obráceně. Jsem otočený přímo, kam mám jít. Ne, ne. Už můžu. To nedám, že moc hardcore. Jo, dobrý, dělal jsem to. Jo, ty používáš jumpy hack. Zabij se. Ach jo, já jsem samý killing. Jo, jsem samý killing, co? Nadal si. Ne. Cože, další parkour.
Ach jo, parkouru mám dneska dost v očích. Musím vidět, jestli něco vevnitř. Nic. Nic tam není, já jsem mám jít sem, že? Jo. Jo. Já se podívám, jestli... Cože, to je jenom samý shooter. Ne, checkpoint. Dobrý. Cože, kde jsem... Hej, já jsem se spavil v pralce. No, konečně. Pec bude moje. Cože, prázdný. Mě se srandu. Asi je to minihra, to bude prázdný. Cože? Minihry. To je lehký, to je kámo parkour, víš tu, že to je parkour? To je lehký, to umí parkour. Asi víte, kdybyste byli v realitě takhle na kousíčku. Hej, cheater, dej jetpoint. Dej jetpoint. Víte, nehraju jo. Nehraju ze začátku Minecraft. Hej, hacker, jak jsi to udělal, ty podvádíš. To jsme na Vavratě, neměj tam. Už ani nevím, já jsem zmatený. Hra o youtubeři a takový no, bla. Já, Minecraft parkour. Oh. Já jdu dál, já jsem hacker. Já to neskočím, že bych to... No, můžu se teleportovat. Já jsem parkour! Ne! Heck it's this? Kašlu na tebe. Checkpoint. Jo. Ty jsi hack. Jo, můžu, protože to... Ty jsi zase jumping. Já nemám nic na obranu. Jetpoint, jo. Já nevím, kudy jít. Si tudy, sejmout se. Jo. Může zabít? Já si teleportnu. To je YouTube, channel, nechci... Player. Date track. Oh! Já jsem se chtěl lek jako prasačko. Máme další, co tu je, jako fakt je. Víte, že nikdy nedělat parkour na sněhu, jinak byste se zabili. To jo. A hlavně, když děláte parkour na zdi, jo? Hej. Já jsem zemřel. Kecám. Ne, je to cheat. Hej, ale máme zase cheat, to je dobrý. Rozbíjej vždycky všude sklo. Co uvidíš? Za hovnínko, za B, jo, tohle rozbijem. Já tu nejsem, nic jsem tu nerozbil. Proč? Nemusím. Já si to skočím, jestli víš, že nejsem... Já jsem parkourista, já dokážu všechno skočit. Jestli víš. Jestli nevíš, tak si stejně. Tady dám další jetpoint, jo? A tohle dokonce už teďka nepovedený, já to jsem teďka zkazil. Bohužel. Budu to muset sám skočit. Do parkínka. Hej, vidět, jdu rychle po té vodě. Ne, Prince, track. Ty to si, hej ty šítaři. Zeměš srandu. Ty podváděči. Dej jetpoint. Když bez cheatu umím líp. Hač. Já trochu jsem si pomohl s armorem. Hej, ty cheataři. No já nezamůžu, protože já mám štít. Já umírám taky. Cože? Zdal jsem jetpoint, ty jsi to noob. It's the noob. Ah.
Čau. Čau. Co? Hej! Ah. Dík za teleport. Yeah. Pojďte za mnou. Fajn. Je. Mám teďka jako. Počkej, to jsme dělali. Asi, počkej, rozbit tohle. Finish! Tak doufám, že se vám video líbilo. Dejte like a odběr. A čus. Počkej. No, konečně.